Ty vole, tak tohle je fakt super. Ty krása. Ty vole. Ty pičo mě vedrou. Tam je další. Ty vole, jaké můžeš vidět. Tak ta levá strana je úplně v prdeli, tam. Já jsem slyšel, no. Ježiši, to je tak hloupý. Ty krávo. Ty pičo. Ty vole, ten kopec. Piči. Ale kluci, tak jo, vezmete ten val mezi tou šestkou, který jdou 654. Dobře. Ty vole, tak tohle je fakt super. Jo, ale my tam máme jít. Jo, akorát, že tady ten val není, jak jsem říkal. Tady je to údolí, tam je šestka, tady je jednička. Jasně. Takže my vlastně... Jdeme dobře. Už jsou tady, jdeme. Jdeme k němu? A tady by měla být zase ta trojka, ne ještě? Že to bylo jakoby v řadě. Takže tady někde musí být. OK. Ty pičo mě vedrou. Trojka měla být někde tady v tom houští. Tamhle nahoře je čtyřka. Tady tam je. Dáme vám sem kluky. Tlačte to tudy, nechte nám chvíli náskok. My je obejdeme zprava, jdeme zezadu a vlítne na ně zezadu, jo? A my půjdeme na trojku. Jo. Dobře. Dejte nám chvíli, ať se nám to zvedne. Tam je další. Další červený. Já jsem jediný zbyl. Jo. OK, jdu nalevo. Jo. Vidíš je tamhle vzadu? Ty vole, jaké můžeš vidět? Přímo tamhle. Vidíš ty dvě břízky tady? Aha. Tak když se budeš koukat skrz ně, tak teďka u té levý břízky vzadu borec. Jo, už vidím. Vidíš ho? Aha. Je tam ještě vpravo od něj je ještě jeden. Aha. Dvojka červená, opakuji, dvojka červená. Ty vole. Dvojka červená, potvrzuju. Potvrzuju, 2 červená. Jeden přede mnou, ale nevím, jak je daleko. Můžu ho zkusit. Mám! Tamhle? Jo. Ale když si takhle. Můžeme. Všude je taková placka rovina, takže
oni drží tady ty kopce, Mhm. takže to prostě se nikdo nedostane. No středem nemůžeme, takže jako jedině to obejít takhle. Jako, když zůstaneme tady, tak tady nic nemáme, tady je nám to uprdele. Nebo aspoň se potkat tamhle s klukama a zeptat se, jak to vypadá. Ať víme. Pokud nás někdo dřív nesundá. Ježiši, to je tak hloupý. Hroznej oser s těma kamerama. No, teď je to tam. Vidíme, ale tam jsou větvičky, nemusím mířit. Já jsem mu tam taky poslal teď pěkně. 3 odcházej, ale 3. Jak to tam vypadá? Můžeme jít tady tudyma dál, ne? Takhle to obejít, nebo ne? Ale pro jo. Ty krávo. Ty pičo. Ty vole, ten kopec. Vypadá to tak. Jsou pokyny, Tak ta levá strana je úplně v prdeli, tam. protože já jsem slyšel. Tam v těch houštích, ty vole, to je úplně... Říkal Tomas, že tady byl, že ta levá strana je špatná. Mám? Piči.